Děkuji vám všem, kteří jste přišli a udělali jste si čas a těší mě, že v této adventní době nám věnujete chvíli. Chvíli na zamyšlení, rozjímání a pohlazení duše. Ukázku z muzikálu přichází přednést Barbora Přistoupilová jako král, Roman Švec jako malý princ, Marek Cihelka jako domýšlivec a Pavlína Mikojová jako liška. Jak mě znáte? Vy jste mě ještě nikdy neviděl. Pojď blíž a tě lépe vidím. Oh. Zývat v přítomnosti krále se nesluší. Zakazuji ti to. Nemohu se udržet. Byl jsem dlouho na cestě a nespal jsem. Nařizuji ti tedy, aby zýval. Nic celá lépe jsem neviděl nikoho zývat. Je to pro mě něco nového. Tak jen zývej. Nařizuji ti to. Teď se bojím. Už nemohu. Tak teda chvíle mi zívej a chvíle mi ne. Na planetu, kam jsem spad, neměl jsem se vůbec znát. Bydlal to jen starý král, jen svýbou jsem královal. Neměl velkou planetu, s ním tvořila kometu, jako vejce od pštrosa. Vysela mu odšel snad, chtěl mi velet, abych byl jediný mu podaný. Rozumně, kdy vládnu by, jen když budu bez chyby. Dobře by mu činilo, kdyby se mi líbilo, konat jen co poručí, blíže mě to naučí. Králové jsou divný lid, nenechaj nikoho být. Tak na hory sliboval, kde by je tam chudák vzal. Mnoho jsem se nezdržel, ještě možná něco chtěl. Jinam, že mě odvelí, jak jsou divní dospělí. Přichází mě navštívit nějaký obdivovatel. Dobrý den, vy máte ale divný klobouk. To proto, abych mohl zdravit, když mě si já sem vítají. Bohužel tu nikdo nejde. Tak. Toto... Vytvořit pouta? Ovšem, když jsi zatím pro mě malý chlapec, podobný sta tisíců jiných malých chlapců. Já tě nepotřebuji a ty mě také nepotřebuješ. Jsem pro tebe jen liška, podobná sta tisíců jiných lišek. Ale až si mě ochočíš, budeme potřebovat jeden druhého. Kalendář.
podívej. Pohlad si mě, jestli nejsem zlá. Zachvím se jako pejsek toulavej. Nevím,